Ahoj, já jsem Filip Kraucher alias Fiola, jsem herní vývojář, ale také producent herního pořadu Indian. Indiana jsem začal dělat v roce 2008, to bylo záhy po tom, co jsem dělal na scéně nějaká videa, byly to videorecenze, nejdřív na Fleeberové hry, měl jsem i pořad na PG24, jmenoval se Fleeber World a dělali jsme tam vlastně s Martinem Zikánem, mým spolužákem, tak jsme dělali pořad o Fleeberových hrách, dělali jsme tam recenze, na tom jsme se učili. Všechny, tak bychom tady byli opravdu dlouho. Já to tady jenom vypnu. Jo, dobře. A postupem času se z toho stal Indian, právě z Freeboardu. Indian proto, že jsme chtěli být nezávislí, takže jsme si vymysleli jako indie scéna má indie, tak jako independent Indian, že to bude nezávislý pořad o hrách. Já jsem Tomáš Otáhal, neboli Gelu, a jsem spolutvůrcem pořadu Indian. K Indianovi jsem se dostal docela zajímavým způsobem. Akorát můj kolega Fiola napsal, že nemá žádného moderátora, že by někoho nutně potřeboval. A tak jsem mu řekl, ale víš co, jestli nemáš v záloze žádnou hvězdu, můžeš zkusit mě. Protože i když hvězda ještě nejsem, já prosím, nedívejte se na první díl Indiana, bylo to fakt hrozný. Ale už dopředu bylo jasný, že ze mě hvězda jednou bude. Já jsem Gelu. Jo, tak on se vlastně představil teďkon sám, on je hodně ambiciozní, má velké cíle, nejen v oblasti vývoje, nejen v oblasti tvorby her. Nejsilnější stránka Indiana je podle mě v týmu, jsme mladý kolektiv, bavíme se. Není to vyloženě proto, že to děláme kvůli penězům na prvním místě, to tam není. Je to vyloženě proto, protože nás hry baví, chceme u nich být a baví nás o tom dělat ten obsah, než je jenom hrát. Je to prostě, jsou lidi, kteří jsou takhle zaměřený. Jako další obrovskou silnou stránkou Indiana si myslím, že je komunita. Máme fakt aktivní komunitu, fanoušci, kteří nám píšou do komentářů, kteří nám sdílejí díly, lajkují a nic za to nechtí. Je to úžasný, to je skvělý. Startovač je úžasný fenomén, v podstatě sestra Kickstarteru, co si budeme namlouvat. A tyhle ty projekty vznikly z jednoho prostého důvodu. Lidi, nebo věřím, že lidi se chtějí podílet. Já sám jsem přispěl na Kickstarteru k několika projektům a vidím, že ty tvůrci měli úspěch, že skutečně pokud ten projekt stál za to a lidi v tom viděli potenciál a pomohli tomu, tak se to někam dostalo a tohle je důvod, proč jsme se vlastně všichni v týmu rozhodli jít na startovač. Já si myslím, že startovač je super platforma pro tyhle ty věci a opravdu co jiného by se tam než Indian hodilo. Víme, že vývojářský projekty a tak to určitě, ale i my jsme prostě takový freelancři a potřebujeme peníze. První, co chci změnit v novém studiu, je to, jak to bude celé vypadat. Za námi jiná stěna, jiná pohovka, mikroporty zpátky, protože zvuk je jedna z věcí, na který si celkem potrpím, nebo snažím se, aby byl vždycky v pořádku. A v současnosti se nám to moc nedaří, můžou za to samozřejmě i prostory, to znamená vypolstrování zdí, možná green screen, aby jsme mohli zase natáčet vlastně ve virtuálním studiu, jakoby dělat další pořady, dělat další live streamy. Tohle to všechno chceme dělat právě z toho studia, který budujeme. Já doufám, že naše komunita pochopí, že jsme právě na startovači a že si nebude myslet, že jsme moc komerční nebo že se z toho snažíme vytřískat. Asi to sami budete moct posoudit, kdyby z těch peněz třeba bylo opravdu nějak moc, že bychom na tom rejžovali, tak bychom začali mít zlatý hodinky, prostě všude prsteny, takovýhle věci. Ale já vám můžu slíbit, že budu vždycky prostě do Indiana chodit otrhanej tak, jak... Prostě budu mít sem tam nějakou díru v kalhotách, kterou naštěstí většinou Fiola dokáže zamáznout a ten low cost, to srdce, tam pořád bude. Pokud se rozhodnete přispět, budeme vám moc vděční, ale neberte to jako nátlak. Rozhodněte se podle toho, zda je pro vás odměna zajímavá. Pokud ne, napište nám, co byste chtěli změnit a nebo nám napište, co byste rádi dál v Indianovi viděli. Ať už to bude jakkoliv, těšíme se u dalšího dílu Indiana. Ahoj. Zvažuješ podpořit a přispět na vybudování nového Indian Studia? Vyber si svou odměnu. Vybírat můžete na startovač.cz z několika možných příspěvků. Částky jsou od 49 korun přes 500 korun až po luxusních 15 000 korun. To je ale fakt pro odvážné. Projekt máme přitom rozdělený na části. Při výběru 20 000 korun bude kampaň úspěšná a my budeme moci zakoupit první věci. Pokud se najde peněz víc, i věcí bude více. O celé kampani vás budeme informovat na YouTube a startovač.cz. Pokud nemůžeš přispět, nic se neděje. Díky za zhlédnutí a podporu tohoto videa. Až se uvidíme na akci, připomeň se nám. Dáme high five.
Já si myslím, že milionářů a miliardářů a eurionářů tady máme opravdu určitě dostatek a všichni nás chtějí podpořit. Jenom zatím neměli šanci. Proto je tady startovač.